Už to valí. No, tak se to má dělat. No. Kam nás se budou usmívat? Hej, na toto, na toto jo, kurva. Sinasím, toto. To není jak ve městě. To ne. Díky a paneláku, plynu, elektriky. Evropští politici nevíme, jak by naštvali Putina. A my se, až to vypne, tak budou hledit. Tak tam zmrznou. Babiš jim nepomůže už. Ten už tady nebude. Je toto možné? Nejlepší teplo je z dobře vykonané práce. Ano. Nevíš, který samec to tam naházel na tu zlejku? Já jsem naházel a ty naházíš. No. Odpočí si, já jdu chvíli házet.